Čuste lidi, Logan.cz a já vás vítám u nového videa. Toto je video ze hry The Very Organizative, nějak tak se to jmenuje. Já moc vůbec neznám. Takže se nedivte. Je taková hra, že v noci chodíte po nějakém domě, který není váš vlastně. A kradete tam prostě věci. Tady Things to Golf, což jako věci, které si vypůjčí a se hořit. Bude tam prostě to, což mám přátelka, takže je to něco TV, televize, super. Vypadá čudlo. What? Budu třeba znova. Takže... Třeba DVD player. Já máme. Mikrovlnka. Máme. Bicykl. Máme. Game konzole. To bude nahoře. Jo, tady ty věci, jak se do toho dávají si. Tady ne, tady taky ne.
házet. Nakonec to tady najdu. Můžu se hodit. Smím se všechno do toho. Šusal lék, ježiš. Klokan blbej. Já se omlouvám za střih, který jste teď viděli. Já jsem řekl jako i menší problémy. A tak to je konec, vlastně jsme skončili u konce, takže to je vlastně jedno celkem. Jako já bych to se nechtěl končit, jak jsem to končil takhle. A nakonec jsem našel tu stránku, kde si to můžete stáhnout. Je to tady si stáhnete, nevím, stáhnout tu hru na počítače a tady je rychlá hra, prostě jenom tak rychle si zahrát, tady právě tady v tom, ale je to lepší, když si to jakoby stáhnete do počítače, je to potom na vás, jak si to zahrajete, zahrát online s různýma lidma, teda myslím, že to jde, já nevím, to ještě jsem nehrál, to zkusím. A jak můžu jako začne sekat, super, bylo jsme to tady celý. No to je jedno, takže pak dělám to do popisku videa, takže se mějte dobře a čau.